Český rozhlas 3, Vltava. Když vám dělá dobře drama a literatura. Ano, vážení a milí, jsou tu pravidelné nedělní schůzky s literaturou. Od začátku listopadu v novém čase, tedy ve 20 hodin. Dnes pro vás Alena Blažejovská v brněnském rozhlasovém studiu Českého rozhlasu připravila pořad o tibetském básníku z přelomu 11. a 12. století Milarepovi. V režii Evy Hřehořové účinkují Vladimír Hauser, Ladislav Lakomý, Vladimír Krátký, Marie Durnová, Eva Gorčicová a Martin Sláma. Milarepa. Jsem Dán a muži v Dánsku jsou tvrdí, ale pravidelně mívám vlhké oči, když čtu jeho písně. Velmi mě to dojímá. Myslím, že je neobyčejně přesný a přímý ve všem, co dělá. Podle mě je skvělý a opravdu jej mám rád. Můžeme také sledovat celý jeho životní příběh a vidět jeho rozvoj. Vidíme, čím prošel. Jeho životní příběh je velmi dobrý, byl velmi dramatický a lidé si jej mohou zapamatovat. Lama Olenidal. The tradition of Vajra songs was very common. Tradice písní Vajry byla v době Milarepy velmi rozšířená. Bylo zvykem, že jogíni, buddhističtí praktikující, vysvětlovali své zkušenosti prostřednictvím poezie. Tento způsob vyjádření byl obvyklý. Milarepovy písně se staly známými, protože jsou nadčasové. I když se zde používá poněkud staromódní jazyk, to, o čem mluví, je nadčasové a mohlo by se udát kdykoliv a kdekoliv na světě. Je to proto, že tyto písně se týkají lidských bytostí a prožitků mysli. A mysl není omezena časem ani místem. Proto můžeme Milarepovy písně číst i dnes. Můžeme se s nimi identifikovat a být jimi inspirováni i v našem století. Hanach Nidalová. Milarepa je stejně respektován všemi tibetskými tradicemi. Jeho jméno není známo jen v tibetských buddhistických školách, nýbrž po celém světě, protože všude jsou překládány knihy o jeho životě. Milarepovy kvality jsou tak výjimečné, že když o něm jen uslyšíme, když je zmíněno jeho jméno, nebo když máme možnost slyšet nebo číst o jeho životě, objevuje se v mysli důvěra a otevřenost. Lopen Cečurimpoče. Milarepa na místě jménem Rangma. Toto je pevnost osvícení, odloučené místo. Nahoře na vysokých zasněžených horách žijí mocní bohové, dole v údolích mnoho hospodářů s důvěrou v učení. Bílý hedvábný závoj halí hory v pozadí. Přede mnou se rozprostírají lesy se vším, co je možné si přát, a rozkládají se širé horské louky. Příjemně vonící květy jsou obletovány bzučícím hmyzem, na březích jezer a tůní kroutí krkem vodní ptactvo. V hustém listoví stromů cvrlikají houfy líbezných ptáků, tančící keře se vlní ve větru. Ve vrcholcích vysokých stromů provádějí své kousky opice. Rozlehlé, měkce zelené horské louky jsou posety pasoucími se čtvernošci, zní zpěv a tóny píšťal pastýřů, kteří je hlídají. Sluhové světské touhy zaplňují zemi světskými záležitostmi. Já, jogín, to vše pozoruji ze své drahocené, všeosvětlující skály. Všechny jevy považuji za příklady pomíjivosti,
Medituji tak, že objekty vnímání jsou jako voda ve fatě morgáně. Vnímám život jako iluzi a sen. Praktikuji soucit se všemi, kterým se nedostává tohoto pochopení. Za stravu si beru otevřenost podobnou obloze a medituji bez rozptilování. Tak zakouším nejrůznější věci. Ach, všechny samsárické jevy tří světů neexistují, ačkoliv se objevují. Jak nádherné. Milarepa měl velké množství žáků. Existuje linie odkazu jeho učení, ta linie se jmenuje Karma Kagyu. V Tibetu ji právě založil Marpa překladatel, to znamená učitel Milarepy. Milarepa veškeré učení předal svému žákovi Gampopovi. Gampopa předal tato učení prvnímu Karmapovi a od té doby tohle učení existuje v nepřerušeném odkazu mnoha Karmapů. V současné době máme 17. Karmapu, který pravidelně jezdí na západ. Ta učení skutečně zůstávají živá. Říká překladatel a cestující učitel buddhismu diamantové cesty linie Karma Kagyi Jan Matuška. Na západ přinesli tato učení Lama Olenidal a jeho žena Hanach z pověření 16. Karmapy, hlavy linie Kagyi. V roce 1969 se stali jeho prvními západními žáky a do dnešního dne založili přes 500 center buddhismu diamantové cesty po celém světě. Od smrti 16. Karmapy v roce 1981 jsou tato centra pod duchovním vedením 17. Karmapy Tayeho Dorjeho. Největší tibetský básník Milarepa je současně nejproslulejším jogínem Tibetu. Žil v letech 1040 až 1124. K jeho popularitě přispěly písně Vajry, které se staly známé jako 100 000 písní Milarepy. V dnešním pořadu zazní kromě těchto písní také úryvky z Milarepovy autobiografie, obojí v českém překladu Jana Matušky. Pořadem nás budou provázet slova Lobsanga Lalungpy, který se narodil roku 1924 v Lhase a pod vedením velkých mistrů prošel učeními hlavních směrů tibetského buddhismu. Je jedním z těch, kdo nám umožňují seznámit se s tibetským buddhismem a jeho učiteli, v tomto případě Milarepou, v nám srozumitelných jazycích. Připomínám si zážitky z dětství, kdy jsem poslouchal lidové příběhy o Milarepově životě, pocházející z jižního Tibetu, z provincie, ve které žil Marpa. Jeho odhodlání věnovat celý svůj život matce a později nehynoucí rozhodnost, s níž zachraňoval potápějící se loď svého osudu, loď, která následně přepravila bezpočet lidí přes moře samsáry, ve mně vyvolávali hluboký obdiv. Pro Tibeťany a další buddhisty z asijské vrchoviny a Himaláje není Mila, ačkoliv žil ve 12. století, mýtem, nýbrž stále živoucí postavou, stělesněním nejvyšší dokonalosti a stejně tak otcem probuzených mistrů. Za celých 1300 let historie buddhismu v Tibetu neexistoval druhý takový člověk, který by nejen inspiroval intelektuální elitu a duchovní velikány, ale také uchvacoval představivost běžných lidí. Pro ty z nás, kdo četli o jeho životě a jeho písně chápou jako skutečný doklad jeho vysvobození, pro ty, kdo obdrželi tajný odkaz vyšších učení, ke kterým tolik přispěl, měl Milarepa velký význam. V nepřerušené řadě z minulosti do současnosti se tak znovu a znovu opakovala zkušenost osvícení a dokonce se rozšířila do mnoha částí moderního světa. Během existence předkomunistického Tibetu byl Milarepa všeobecně uctíván. Bylo tomu tak v minulosti a stále tomu tak je mezi tisíci uprchlíků v osadách severní Indie, Bhútánu a Sikkimu. Postava Milarepy je v podobě obrazů a maleb uctívána v chrámech i v soukromých domech.
potulní vypravěči zpívali o životě Milarepy a ilustrovali jeho příběh za pomoci svinovacích obrazů. Vyprávění i písně byly jednoduché, plné lidových frází, jednoduchých metafor a vtipných výrazů. Milarepovy písně zpívali ve vesnicích repové, oblečení do bavlny, během svého putování po celé zemi. Hrály se lidové opery, které popisovaly hlavní události jeho života. Milarepovy jemné, mírné vlastnosti a jeho bledá pleť na vyobrazeních byly v ostrém kontrastu s jeho mimořádnou fyzickou houževnatostí a věrností pravdě. V některých důležitých aspektech připomíná Milarepova biografie život Buddhy. Oba učitelé se, i když z různých důvodů a za opačných podmínek, uchýlili k dramatickému zřeknutí se a extrémní askezi jako opoře svého hledání. Cílem Buddhy bylo najít nový praktický způsob, jak odstranit lidské utrpení a jeho karmické příčiny. U Milarepy, to alespoň na začátku, byla snaha zachránit sebe samého před strachem z přirozených následků vykonaných zločinů. Kromě toho zaujímá Milarepa ústřední místo mezi buddhistickými svědci v historii buddhismu v Tibetu. Do 9. století našeho letopočtu byla převaha buddhismu nad magií původních náboženství velmi vratká. S Milarepou začal obrat směrem k realizaci vnitřní síly prostřednictvím meditace. Kagyupa, škola ústního odkazu, věrně pokračuje v této meditační tradici až dodnes. Narodil jsem se v Kiangatcha, v kraji Gungtang, v údolí Ngari. Můj otec se jmenoval Mila Sherab Gyaltsen a matka Nyangtsha Kargyen. Dostal jsem jméno Tepaga a má sestra Peta Gonky. Můj otec Mila, prapor moudrosti, si sebou přinesl z jihu mnoho zboží a odešel je prodat na sever k tygřímu výběžku. Byl pryč po dlouhou dobu. Bílý klenot otěhotněla. Bylo to uprostřed podzimu, kdy mě má matka porodila. Otci poslala zprávu. V období sklizně jsem porodila syna. Rychle přijeď dát mu jméno a oslavit to. Když můj otec dopis dostal, byl naplněn radostí a vykřikl: úžasné, v naší rodině nebyl v žádném pokolení více než jeden syn. A protože mi tato zpráva přinesla radost, budu syna, který se mi narodil, nazývat Dobrá novina. A vydal se domů. Vyrůstal jsem v lásce a slýchal jsem jen vlídné hlasy. Byl jsem šťastný. A tak všichni lidé říkali, tenhle Dobrá novina dostal své jméno správně. Když mi byli 4, má matka porodila dívku, která dostala jméno Gonky, šťastná ochránkyně. Protože se jí přezdívalo Peta, říkalo se jí Peta Gonky. Pamatuji se, jak nám naše hebké vlasy, její v barvě zlata a mé tyrkysové, spadaly až na ramena. Můj otec zemřel, když jsem byl malé dítě, zanechav nás ve smutku. Museli jsme pracovat jako sluhové, nosit hadry a jíst psí žrádlo. Žili jsme v bahně poroby. Moje matka, vedená závistí, mi namluvila, abych se naučil kouzla a zničil naše nepřátele. Později jsem toho zalitoval a obrátil se k dhármě. V prvních 3 kapitolách Milarepova autobiografie pojednává o nejošklivějších životních skutečnostech. Ukazuje, jak lehce se lidská bytost stává obětí sobectví, chtivosti a ješitnosti. A sahá dokonce po lži a těch nejpodlejších projevech krutosti. Strýc a teta z otcovy strany
slibují umírajícímu Milarepovu otci, že se budou starat o jeho majetek, dokud Milarepa nedosáhne dospělosti. Sotva otec zemře, strýc a teta popírají, že by vůbec něco slíbili. Zabavují mění a začínají se k Milarepově rodině chovat s největší krutostí a nespravedlností. Už jsme neměli žádnou kontrolu nad svým majetkem. V létě, v době polních prací, jsme sloužili strýci. V zimě, kdy se pracovalo s vlnou, jsme sloužili tetě. Naše jídlo se hodilo tak pro psy a pracovali jsme jak mesci. Jako šaty jsme si přes ramena přehodili pár hadrů a převázali je provázkem stravin. Pracovali jsme bez ustání a údy jsme měli rozedřené a bolavé. Kvůli špatnému jídlu a ubohému šatstvu jsme byli bledí a vychrtlí. Naše vlasy zřídly a spopelavěly a byly plné hnit a vší. Když nás bída přimáčkla k zemi, matka řekla tetě. Ty nejsi skvostná soupeřka z Kjungu, ale spíš démonka rovná tygrům. Dominantní osobou, která se soustředí na pomstu uchvatitelům, je Milarepova matka, která neskrývá svou touhu zničit je. Negativní síla její vůle, vynalézavost a chytrost jí pomáhají plán uskutečnit. Ve svém oddaném synovi, mladém Milovi, nachází hotový nástroj. Z hluboké lásky k matce a hořké zlosti ke strýci a tetě cílevědomě usiluje o zničení příbuzných. V oblasti Cha, ve vesnici Mitogeka, žil mistr kouzelník ze školy Ningmapa, který byl ve vesnicích velmi žádán. Matka mě k němu poslala, abych se naučil číst. Jednoho dne jsem svého vychovatele doprovodil do údolí, kam byl pozván, aby předsedal svatbě. Protože vypil mnoho piva, opil se. Poslal mě, abych šel napřed s dary, které obdržel. Byl jsem také opilý. Když jsem poslouchal zpěváky, také jsem zatoužil zaspívat si, a protože jsem měl dobrý hlas, zpíval jsem si cestou. Cesta vedla kolem našeho domu a když jsem došel ke dveřím, stále jsem si zpíval. Matka pražila ječmen a slyšela mě. Co to je? Zní to jako hlas mého syna, ale jak by si mohl zpívat, když jsme na tom tak bídně? Nevěříc vlastním uším, vyhlédla ven. Když mě poznala, vykřikla překvapením. Z pravé ruky pustila kleště, z levé metlu, nechala ječmen, ať se spálí, a jednou rukou popadla klacek a druhou nabrala hrst popela. Seběhla po velkých schodech, ty menší přeskočila a byla venku. Vmetla mi popel do tváře a několikrát mě uhodila klackem do hlavy. Otče Milo, prapore vítězství, je to to syn, kterého jsi splodil? Není tě hoden. Podívej se na náš osud, na osud matky a syna. A ztratila vědomí. V tu chvíli přispěchala sestra a řekla, starší bratře, co to děláš? Co se stalo matce? Její pláč mě přivedl zpět do reality. I já jsem potom velmi plakal. Třeli jsme matce ruce a volali její jméno. Po chvíli přišla k sobě a stala. Potom na mě upřela své oči plné slz. Je správné zpívat, když jsme těmi nejnešťastnějšími lidmi na zemi? Když na to pomyslím, stravuje mě zoufalství a můžu jen plakat. Máš pravdu, matko. Nebuď tak nešťastná. Udělám, cokoliv si budeš přát. Přeji si, abys byl oblečený do panského pláště a seděl na koni. Aby tvé třmeny mohly rozervat hrdla opovrhovaných nepřátel. Ale to není možné. Mohl bys jim však ublížit pomocí lsti. Chtěla bych, aby ses důkladně naučil magii a skrze zaklínadla zničil nejprve strýce a tetu a potom vesničany a jejich sousedy, kteří s námi tak krutě zacházeli. Chci, abys proklel je i jejich potomky do devátého kolena. Teď se ukaž, jestli to dokážeš.
Pokusím se, matko. Připrav zásoby a dar pro lamu. Milarepova matka všechno tohle nesla velice těžko. A v Tibetu mají matky takový neodolatelný způsob, jak přesvědčit své syny, aby začali dělat to, co sami chtějí. Sice, že prohlásí, pokud neuděláš to a to, tak spáchám sebevraždu. A to, co po Milarepovi chtěla, bylo, aby když už nemůže získat zpátky majetek, tak aby se alespoň strýci a tetě pomstil. Což Milarepa jako hodný syn udělal, za pomoci černých magií a podobných věcí se mu podařilo zničit v podstatě celý klan, zemřelo tam 35 lidí. A po nějaké době Milarepa zjistil, že když sedí, že se mu chce jít, a když jde, že se mu chce sedět a že nemá chuť jíst a podobně, což možná v západní civilizaci není zvláštního, tím trpí většina lidí, ale když se něco takového děje Tibeťanovi, tak je to napováženou. A v ten moment si Milarepa uvědomil, že to, co udělal, nebylo nejlepší. V té době obecně bylo povědomí o tom, že existuje něco jako příčina následek a že sami určujeme svou budoucnost. A když si Milarepa uvědomil, že s 35 vraždami na kontě ho v budoucnosti nečeká nic zajímavého, tak se rozhodl, že s tím musí něco udělat. A z toho důvodu se obrátil k buddhismu a chtěl začít pracovat s myslí. Sám často se zmiňoval, že k osvícení ho přivedla v podstatě paranoia, v podstatě strach. Lámal jsem si hlavu, jak se zaříkadlo projevilo v mé vesnici Kyangatscha. Konala se tam svatba strýcova nejstaršího syna. Nejprve přijeli strýcovi synové se snachami a lidmi, kteří nás nenáviděli. Bylo jich 35. Strýc s tetou vyšli z domu, aby si promluvili o jídle, které se mělo podávat, a o řeči, která se měla pronést. V tu chvíli vyšla naše bývalá služka, aby nabrala vodu. Ve stáji uviděla na místo přivázaných koní, štíry, pavouky, hady, ropuchy a pulce. Viděla štíra velkého jako jak, který svými klepety uchopoval sloupy a bořil je. Ten pohled služku vystrašil. Sotva stačila vyjít ven, když hřebci ve stáji začali obskakovat klisny a klisny začaly hřebce kopat. Všechno to vzpínání se a kopání a údery do domovních pilířů způsobily, že se dům zřítil. Pod troskami zříceného domu zůstali strýcovi synové, jejich ženy a další hosté. Dohromady 35 mrtvých. Vnitřek domu byl zaplněn mrtvými těly, zahalenými mrakem prachu. Krátce na to matka synovi oznámí, že lidé z vesnice se za tato jatka chtějí pomstít. Žádá ho nyní, aby způsobil divoké krupobytí a zničil veškerou jejich sklizeň. Takto jsem kvůli pomstě na svých nepřátelích nahromadil černé činy. Tak končí první část Milarepovy autobiografie. Následky svých zločinů si Milarepa uvědomuje se srdeční agonií a stravující hrůzou z karmických důsledků, kterým bude muset čelit ve všech budoucích životech. Z toho, že bude stále dokola doháněn k dalším a dalším destruktivním činům, které nevyhnutelně skončí zničením všech možností úniku. Se stejnou neústupnou rozhodností, jaká charakterizovala jeho hledání černé magie, začíná nyní hledat cestu vysvobození a osvícení. Skláním se k nohám svého otce, klenotu, který plní přání. Dej svoje požehnání, aby tvoje děti nalezly vhodné podmínky a veď nás k jistotě, že naše vlastní tělo je palácem božství. Protože jsem se obával bortících se domů, pořídil jsem si dům otevřené absolutní skutečnosti. Teď už nemám žádnou starost, že spadne. Protože jsem se bál zimy,
pořídil jsem si oblečení tepla tummo. Teď už se zimy neobávám. Protože jsem se bál chudoby, hledal jsem poklad 7 ušlechtilých bohatství. Teď už se chudoby neobávám. Protože jsem měl obavy z hladu, opatřil jsem si stravu hluboké meditace v konečné skutečnosti. Již nemám více strach z hladu. Protože jsem se obával žízně, obstaral jsem si za nápoj ambrózii bdělosti. Teď již nemám obavy z žízně. Protože jsem se bál smutku, vyhledal jsem zastálého přítele štěstí otevřenosti. Již se neobávám smutku. Protože jsem se bál bludů, vyhledal jsem širokou cestu jednoty. Již se neobávám vejít v bláznovství. Já, jogín, vlastním všechny poklady, které si jen člověk může přát, a jsem šťastný, kdekoliv jen žiji. V tygří jeskyni u Sengedzongu v Jolmu řev tygra vzbuzuje strach. Bezděčně mě nutí přísně se držet v ústraní. Soucítím s hrajícími si tygřími mláďaty, to mě samo od sebe vede k praktikování osvícené mysli. Řev opic mi proniká k srdci, spontánně mě naplňuje odříkáním. Povyk opičích mláďat je k smíchu. Samo od sebe mě to přivádí ke cvičení osvícené mysli. Líbezné kukání mě rozesmutňuje. Nechává mě bezděčně prolévat slzy. Skřivánčí zpěv je milý uchu. Nechává mě spontánně naslouchat. Krákání vran je přítelem jogínů a napomáhá citu. Když člověk žije na místě, jako je tohle, je sám od sebe šťastný. A zvláště šťastný je, když nemá žádné přátele. Kéž tato píseň o radosti jogínů odstraní utrpení bytostí. Učitel černé magie poslal Milarepu nejprve k různým jiným učitelům. Ale když k ním Milarepa přišel, bylo zřejmé, že to nejsou jeho učitelé. Jejich cesta nebyla jeho cestou. Jeden z nich byl velkým učitelem Dzogchenu a hned předal Milarepovi nejvyšší učení. Řekl mu, že díky těmto učením dosáhne osvícení téhož dne, bude-li je praktikovat ve dne, anebo téže noci, bude-li je cvičit v noci. Milarepa si pomyslel, potřeboval jsem 9 dnů, abych se naučil prvnímu způsobu magie a 7 dnů, abych se naučil druhému a měl jsem velmi dobré výsledky. Tohle zní opravdu velmi jednoduše. Myslel si, že mu učitel vlastně nepředal nic, co by měl praktikovat. Tak si udělal pohodlí, spal a odpočíval, aniž by se dále něco dělo. Nakonec mi lama po několika dnech řekl, když si mi na začátku projevoval úctu, říkal si, že si přišel jako velký hříšník. To je čirá pravda. A já, hrdý na své učení, jsem s tebou hovořil příliš brzy. Nejsem schopen vést tě k vysvobození. Jdi do kláštera Drovo Lung v jižní provincii Lhodak. Žije tam proslulý Marpa, osobní žák velkého mistra Náropy z Indie, světec nové tajné školy a král překladatelů, jemuž není ve třech oblastech zrození rovno. Ty a on jste měli v minulosti karmický svazek, proto bys měl k němu jít. Sotva jsem uslyšel jméno Marpa překladatel, naplnilo mě nevýslovné štěstí. Každý chlup a vlas na mém těle vibroval radostí. Zachvátila mě tak vroucná úcta, že jsem se rozvzlikal.
Celá má mysl se stala jedinou myšlenkou a já se vydal na cestu. Můj lama je Marpa z Lhodagu. Protože jsem neměl majetek, daroval jsem mu tělo, řeč a mysl. Destilací nektaru všech hlubokých pokynů předal mi nejhlubší tajemství své mysli. Mladý Mila se konečně setkává s Marpou u jeho venkovského domu. Události, které vytvářely Milarepův vztah k Marpovi, jsou dobře známé každému žákovi buddhistické tradice. V literatuře celého světa neexistuje dramatičtější stvárnění tohoto způsobu učení, jemuž mistr svého žáka podrobil. Bez ohledu na to, co si čtenář z této knihy odnese či neodnese, dojem z Milarepových tvrdých zkoušek s ním zůstane po zbytek života. Marpovi bylo naprosto jasné, že tento šlechetný mladý muž, jehož mysl byla otřesená a plná studu, by nemohl dosáhnout vytoužené transformace jakýmkoliv normálním výcvikem. A tak musel Mila nejprve splnit řadu nemilosrdně náročných a deprimujících úkolů. Marpa při uplatňování tvrdých zkoušek používal taktiku neustálých změn a zdánlivě nepoctivých způsobů. Marpa je líčen jako stělesnění důležitosti. Velký, tělnatý, s divokým pohledem. Fyzicky dokonalý opak Milarepy. Své jmění používal k takovým účelům, jako byly cesty do Indie, kde obdržel od svého vlastního mistra Náropy tajná buddhistická učení a přinesl do Tibetu množství nejdůležitějších tantrických spisů. V Tibetu Marpa úspěšně obnovil neklášterní formu praxe, která byla zahájena v 7. století díky tibetskému vládci Songtsenu Gampovi a jeho učenému ministrovi Tenmimu Sambotovi, a kterou v 8. století rozvíjelo velké množství Tibetanů laiků, kteří byli žáky velkého gurua Padmasambhavy. Marpa byl nejen muž velké erudice, ale také osvícený učitel a vynikající psycholog, který harmonicky spojoval roli duchovního mistra s rodinným životem. Takto vyprávěl historii Milarepových těžkých zkoušek Lopen Cechu Rinpoche, který se narodil roku 1918 v Bhútánu. V 7 letech se stal mnichem a později meditoval za nejtvrdších podmínek také v Milarepových jeskyních. Zemřel v roce 2003, když předtím cestoval po celém světě a v centrech buddhismu diamantové cesty linie Karmakagi, založených lamou Olem Nidalem, předával učení a iniciace. Marpa Milarepovi řekl: chci, abys nejprve mému synovi postavil dům o 9 poschodích. Potom tě budu učit dharmě. Tím Milarepovi začalo období těžké práce. První dům, který Milarepa stavěl, měl být okrouhlý. Musel ho stavět úplně sám a kameny tahat na zádech. Když měl hotových několik pater, přišel k němu Marpa a řekl: takhle jsem si ten dům nepředstavoval. Strhni ho, musí vypadat jinak. Potom Milarepovi řekl, že dům má mít tvar půlkruhu. Milarepa tedy znovu plnil, co mu Marpa uložil. Strhl, co měl dosud postaveno, a začal stavět dům ve tvaru půlkruhu. Když měl znovu hotových několik pater, přišel Marpa a řekl: ne, ne, takhle se to nemá stavět. Musíš všechno opět zbořit. Chci trojúhelníkový dům. Milarepa nemohl nic říci, protože Marpa by mu odpověděl: co chceš? Zabil si 35 lidí, jak tedy můžeš něco namítat? Myslíš, že nevím, co dělám? Měl bys být rád, že pro mě vůbec můžeš tenhle dům stavět. A tak Milarepa vše znovu zbořil a začal s novým domem. Když měl hotových několik poschodí trojúhelníkového domu, přišel Marpa.
Milarepa se nyní obrátil na Marpovu manželku jako svědka. Není snad pravda, že mi řekl, abych postavil tenhle dům? Na to Marpa odpověděl. Nikdy jsem ti neřekl, že máš stavět takový dům. Samozřejmě, že nemáš stavět třírohý dům. Milarepa prosil Marpovu ženu, aby to dosvědčila, ale Marpa to ignoroval. Ten dům zbourej. Potom mu znovu přesně ukázal, jak má být dům postaven, tentokrát čtyřrohý. A Milarepa znovu začal. Během stavby tohoto domu se Milarepovi vedlo obzvlášť zle. Na zádech měl velké rány, přesto musel všechno nosit sám. Po celou dobu, co Milarepa stavěl domy, přicházeli k Marpovi jiní žáci a dostávali od něj učení a zmocnění. Milarepa to viděl, ale nebylo mu dovoleno se zúčastnit a nikdy nedostal ani jediné učení. Nakonec už se mu vedlo tak špatně, že se do věci zapojila Marpova žena Dagmema. Rány na Milarepových zádech byly natolik zlé, že už zkrátka nemohl kameny nosit, a tak Dagmema Marpovi řekla: ani zvířata se nenechávají pracovat, když mají takové rány, ani koně. Jak můžeš dopustit, aby Tepaga s takovými ranami tahal kameny? Trvala na tom, aby se k němu Marpa choval lépe a dal mu slíbená učení. Milarepovi sice potom bylo povoleno několik přestávek, ale Marpa mu stále nedával žádná učení, dokud Milarepa nebyl s devítipatrovým domem opravdu hotov. Potom ho Marpa jednoho dne zavolal, nechal svolat i všechny ostatní a oznámil, že dnes je Tepagův den. Dokončil svou práci a je připraven přijmout Dharmu. Lama pak řekl: prostě jsem se pokoušel velkého čaroděje očistit od jeho negativit. Kdyby byla práce na stavbě určena pro mě, dával bych příkazy vlídně. Přestože se můj hněv objevoval jako povodeň, nebyl to světský hněv. Mé jednání vždy pocházelo z úrovně učení, které ve své podstatě odpovídá cestě osvícení. Vy, kteří jste se ještě nezabrali do dharmy, nenechte otřást svou důvěrou. Klaním se k nohám pána Marpy, ztělesnění neohraničeného soucitu, všudy přítomné dharmakáje, jasného světla, absolutní pravdy, neoddělené od prostoru. Já, jogin Milarepa, jsem plný horlivosti začal s praxí. Poté, co jsem obdržel iniciace, odkazy energie a pokyny, cílevědomě jsem meditoval. Zahájil jsem meditaci v ústraní a vykonával komplikované praxe, dokud se v mé mysli neprobudila zkušenost a realizace. Zrealizoval jsem podstatu samsáry a spatřil přirozenou podstatu mysli. Přetrhl jsem okovy kola existence a rozpletl úzel připoutanosti k sobě samému. Porážeje démony víry v ego a stoupaje do prostoru prostého překážek, konceptů, nepoužívaje očí, spatřil jsem oblast toho, co je viditelné. Nepoužívaje uší, uslyšel jsem zvuk prázdnoty. Nepoužívaje nosu, ucítil jsem vůni přirozeného stavu. Nepoužívaje jazyk, ochutnal jsem sladkou chuť skutečnosti. Nepoužívaje tělo, dosáhl jsem duhového těla vajry. Nepoužívaje mysl, jsem dovolil, aby mne prostoupila mahámudra. Emaho! Jevy tří oblastí samsáry neexistují, ačkoliv se objevují. Ačkoliv se objevují, jsou pouze prázdnotou. To je iluzorní podstata povrchního světa. Nedokážu hovořit o podstatě skutečnosti. Umělec, který nepoužívá ruce, maluje obrazy na nebe.
nepoužívá oči. Vidí myriády událostí v dokonalé vizi, nehybné a prosté napětí. Milarepovým cílem nebylo nikdy se stát básníkem. Všechny ty písně, a tradičně se říká, že jich bylo 100 000, měly za úkol jenom jednu věc, a sice zprostředkovat všem těm, kdo o to měli zájem, toho, čeho Milarepa dosáhl. O Milarepovi se v Tibetu nehovoří tolik jako o básníkovi, ale hovoří se o něm jako o největším jogínovi. Jako o někom, kdo byl schopný za poměrně tvrdých podmínek rozpoznat podstatu své mysli, to znamená to, co se dívá skrze naše oči a poslouchá našima ušima. A jelikož byl od malička proslulý tím, že měl dobrý hlas, a jelikož v Tibetu se moc nečetlo, protože se netiskly moc knížky a obecně lidé tam nebyli tolik vzdělaní, tak způsob předávání těchto učení, protože to byla skutečně učení, na úrovni básní bylo to nejjednodušší a nejpřímější, co mohl pro ty lidi udělat. Protože když jim zaspíval píseň a lidi si ji zapamatovali, tak je docela možné, že tím, že si ji zpívali, ji počas se ji pochopili. Říká Jan Matuška. A zde je vysvětlení Lamy Olehonidala. Milarepovy písně jsou především učením, ale je to poetické učení. V určitém smyslu je všechno učením, protože to dává našemu vědomí určitý směr. Pokud neexistuje žádný cíl, žádná cesta, není nic. Řekl bych tedy, že je to didaktická poezie. Vysvětluje, učí a vychovává nás. Milarepa to dělal velmi dobře. Některé z jeho písní člověka opravdu dojmou. Aby mohl ve sněhu přebývat nahý nebo jen v tenkém bavlněném oděvu, musel velmi silně využívat hlubokého dechu, opravdu zadržovat teplo v dolní části těla. A když se tato praxe provádí, existuje propojení mezi dolním centrem sexuální energie a hrdlem. To znamená, že díky zadržování tepla v těle, aby mohl sedět ve sněhu a na ledu a rozpouštět je pomocí hlubokého dýchání, se mu zároveň otevřelo centrum v hrdle. Proto bylo vše, co řekl, velmi melodické, jasné, zářivé a přesné. Vlastně to byl vedlejší produkt jeho snahy o přežití. Mé knihy, Přirozená existence světa jevů, odhalují pochopení. Nikdy jsem nepohlédl na černé písmo knih. That's actually true. Milarepa was not a learned man, yeah? To je skutečně pravda. Milarepa nebyl učený muž. Získal svou moudrost prostřednictvím extrémní odanosti a praxe. V té době se pořádaly debaty, kde se utkávali různí jogíni a učenci o to, kdo má největší pochopení, nejvyšší realizaci. Milarepa vlastně nikdy nestudoval, ale když se setkával s těmito učenými, respektovanými učiteli, vždy se dostal k jádru věci a naprosto jasně vyhrál díky síle své realizace. Proto vysvětluje, že knihami je pro něj ve skutečnosti proces rozpoznání podstaty jevů, podstaty všeho, přirozenosti mysli. To, co Milarepovi pomohlo, byl svazek s Marpou. Dokázal zůstat u svého učitele i ve velmi těžkých podmínkách. Kdyby se v dnešní době učitelé chovali jako Marpa k Milarepovi, už by nebyli žádní žáci. Situace je jiná. Dodává Hana Chnidalová. Poté, co Milarepa Marpu opustil, je jeho život zasvěcený askezi a odosobnění. V ostrém kontrastu se světským životem Marpy. Když se Milarepy ptali, proč nenásledoval Marpův příklad i navenek, odpovídal, že by to bylo, jako kdyby se zajíc pokoušel jít ve stopách lva. A když se dále v textu jeden ze žáků ptá, můžeme se zapojit do aktivního života, pokud se to ukáže jako prospěšné pro ostatní, Milarepa odpovídá, pokud tu není žádná připoutanost k sobeckým cílům, můžeš. Ale je to těžké. Milarepa věděl, že není Marpa. Obdobně čtenář po svém pozná, že není Milarepa. Avšak Milarepa se stal, jak se říká, dokonce větším než jeho učitel.
Jogíni, kteří praktikují hluboké metody, se zdržují v horách a skalách. Nedělají to proto, že by se chtěli předvádět, nebo že by nevěděli, co si počít, ale proto, že chtějí soustředěně meditovat. Drahocený, skutečný lamo, klenote plnící přání, prosím tě se žhavou oddaností, splň úpěnlivé prosby svého syna. Sešel jsem ze srázů hory Lači a nacházím se v Nyanang. Nezvolil jsem ještě žádný cíl. Nikdy jsem nehromadil majetek a jako žebrák přijímám to, co dostanu. Když je to jídlo, postupuji takto. V paláci tohoto těla, přeludu, složeného ze 4 živlů, přeměňují kanály, proudy a krůpěje ve zvláštní vnitřní bohatství. Cokoliv jím, proměňuji v nektar a z úst každého božstva meditační formy vychází prázdný jazyk světla. Jako odraz v zrcadle, viditelné, ale bez podstaty, skládá božstvo dary božstvům. Skutečnost si hraje v zemi skutečnosti. Ve stavu bez konceptů otiskuji pečeť spontánního věnování. Takovým způsobem používám potravu. Někdy se v lidu prázdných horách živím skalními rostlinami a používám tutéž jógu jídla. Nejčastěji ale jím potravu koncentrace. Moje jóga jídla a darování potravy se spojuje s moudrostí neodlišování. Tak přijímám pokrm tajné praxe. A takhle se oblékám. Tak, jako to dělají svědčtí lidé, si oblékám bavlněný šat. A protože jsem rozvinutá bytost, hřeje mě vnitřní teplo. Moje kůže je zelená a hrubá jako kůže ještěrky nebo rupuchy. Tělo mám pokryté šedivými chlupy jako pavián nebo jiná opice. A podobně jako u dítěte, můj klín nic nezakrývá. Tak jako já to dělají žebráci. Nacházejí jídlo jako pták. Když cestuji, jsem bohatý. Bohatý vnitřní radostí. Podobně jako lidé trpící velkým hladem, nenechávám jídlo na později. A jako šílenec nevím, kam se vydám, ani co udělám. Jako hlupák neznám normy přijaté společností. Jako velký učitel vím, jak učit dharmu. Jako mocný sněžný lev žijí mezi nedostupnými horskými štíty. Když medituji v podzemních děrách, podobám se jezevci. A jako vzteklá liška žijí v úžlabinách a rozsedlinách. Jako starobylí mudrci jsem dlouhý čas snášel urážky a nepříjemnosti. A jako Garuda stoupám nekonečným prostorem nebe. Jak řekl Didžom Rinpoče během své návštěvy Spojených států v roce 1976, život Milarepy není nabádáním k jakémukoliv vnějšímu strádání. Nýbrž příkladem, který dokazuje, že pro dosažení vysvobození v tomto životě je potřeba neustálá snaha. As a balance to whatever is already there, because we are heavily overboard, right, in what concerns. Milarepův příklad je užitečný jako protiváha k tomu, co máme, protože jsme příliš zaměření na materialismus, konzumentský přístup, a očekáváme, že dostaneme věci zvenčí. Řada lidí ztrácí svou nezávislost a bere malé, hloupé věci vážně.
Spousta záležitostí je bezvýznamná. Například si vzpomínám, že když jsem byl naposledy v Kalifornii, došlo k nějaké závažné události. Muslimové provedli něco strašného. Všichni se tvářili, že o ničem neví a vědět nechtějí. Ale probíhala obrovská debata, zda by lidem, kteří si nechají změnit pohlaví, měl platit operace stát. Jen jsem se chytal za hlavu a říkal jsem, to je konec civilizace, všechno je obráceně. Pokud lidé mohou ujet na něčem takovém a organizovat demonstrace kvůli podobným věcem, pak mají příliš mnoho času a příliš málo hodnot. Ale Milarepa je tím, kdo sklidňuje těžký konzumenský přístup, protože ukazuje, že většina běžných aktivit nemá význam. Mezi těmito dvěma póly je dobré mít Marpu. It's very extreme. You know, it's extreme. He freaked out the bourgeois. You know, he did all. Milarepa je velmi extrémní. Svým výstředním chováním vyváděl z míry měšťáky. Tropil spoustu věcí. 30 let se živil kopřivami, až celý zezelenal. Běhal nahý a vyváděl lidi z míry. Dali mu přikrývku, aby mohl zahalit to, co v lidech vzbuzovalo rozpaky. A když se vrátili, zjistili, že si omotal ruce, prsty na rukou i na nohou, ale zapomněl na svůj penis. Byla tam dáma, která se jmenovala Sepa. A ta se jej zeptala, co to provádíš? A on odpověděl, já jsem se s tím narodil, ale tobě se vyvinula ňadra později, tak proč je neschováváš? Dokázal lidem otevírat oči. Ale opakuji, Marpa je příkladem, který můžeme použít lépe. Originální dřevoryt Milarepovy autobiografie a sebraných písní byl sestaven Cangněnem, který psal pod ezoterickým jménem Dirto Nulvaj Gjenschen. Totožnost jeho a Cangněna byla potvrzena nad všechny pochybnosti. Můžeme se odvolat na pasáž z jeho životopisu Život světce z Cangu, jehož 11. kapitola pojednává výhradně o úsilí Cangněna sestavit text a vyrobit dřevěné bloky. Životopisec píše, ctěný Cangněn si pomyslel, i když existuje množství vydání autobiografie a sebraných písní, musím oživit tuto mimořádnou verzi založenou na ústním odkazu. Toto svědectví také naznačuje, že dřevěné bloky byly pravděpodobně vypracovány mezi lety 1488 až 1495 v Latošelpuk. Mimochodem, arch 73, strana 148, se o kompilátorovi zmiňuje jako o nezávislém jogínovi Cangněnovi, který byl reinkarnací Milarepy. Vedle množství dalších vydání a verzí tohoto mistrovského díla existuje i čínský překlad od Garmi Changa a také malajská verze. Avšak první známý překlad byl dokončen v Mongolsku v roce 1618 a publikován v roce 1756. Francouzský překlad od Jacquesa Bacota vyšel v Paříži v roce 1925 a byl znovu vydán v roce 1971. První anglická verze, přeložená z tibetštiny Kazi Davou Samdupem ze Sikkimu a Walterem Yilingem Evensem Vencem, byla vydána v roce 1928. Druhé vydání se objevilo v roce 1951. Měl jsem velkou radost, když mě překladatelský tým pro Dálný východ ze San Francisca požádal, abych asistoval jako konzultant při překládání Bacotova francouzského překladu, který je v důležitých bodech odlišný od anglické verze Imse Vence. Brzy jsme však zjistili, že je potřeba mnohem více, než jen převést Bacota do angličtiny. Baco z nějakého důvodu zcela opominul poslední kapitolu Nirvana, která zprostředkovává smysl Milarepova života a učení
prostřednictvím množství nadpřirozených událostí, které doprovázely jeho smrt. Avšak nezávisle na tom jsme byli sami puzeni k výzvě, kterou představoval kompletně nový překlad života přímo z tibetského originálu. Společně se všemi členy týmu jsem cítil, jak nesmírnou pomocí by mohl být nový překlad pro všechny praktikující, pokud by se nám podařilo zůstat jednoduchými a bezprostředními. Ivan Svencovi se podařilo sdělit podstatu Milarepova příběhu, jak mohou dosvědčit tisíce těch, kdo se jim v posledních 50 letech cítili hluboce pohnutí. Avšak profesor John Blofeld, který byl tak laskavý, že si přečetl náš nynější překlad, řekl, je chybou dodávat překladům knih z jazyků Dálného východu biblickou příchuť. Poslouchejte, velcí meditující, muži i ženy. Nejlepší by bylo, kdybyste po zbytek života tvrdě praktikovali v nedostupných horách. Dalším dobrým způsobem je cestování bez určitého směru a cíle a bez lpění na tomto životě. Bylo by dobré, kdybyste cestovali se mnou bez připoutanosti k rodinným zájmům, anebo se alespoň učili dharmu u zkušeného lamy, do té doby, než budete v praxi samostatní. Měli byste si zapamatovat několik důležitých bodů. Naslouchejte učení a vyhýbejte se třem chybám nádoby. Kontrolujte tělo, řeč a mysl, zatímco se budete zabývat jejich podstatou. Naslouchejte slovům pravdy, která vedou k cíli. Zastavujte výbuchy emocí, které se ve vás objevují, a udělejte to tak, aby pokyny, které jste dostali, přinesly ovoce. Na věci týkající se vlády a politiky se dívejte takto. Uspokojování touhy, touhu posiluje jako slaná voda žízeň. Práce a úsilí nemají konce, jako nemají konce vlnky na hladině jezera. Blahobyt a bankrot připomínají naplňování a vypouštění rybníka. To neodbytné emoce jsou oponou zakrývající nám vysoká zrození a svobodu. Železným hákem strhávajícím nás do nižších oblastí, semínky opakovaného zrozování, mrakem zakrývajícím nám slunce podstaty, zlodějem, který krade naše zásluhy a potenciál, a kořenem, z něhož vyrůstají všechny chyby. Když to doopravdy zvnitřníte, uvidíte, že vy sami jste nevědomostí a zmateností. Vaše předpojatosti a návyky jsou špiony a agenty, které jste vyslali sami proti sobě. Tím, že jste neustále hromadili negativní činy od času bez počátku, sami jste se nořili stále hlouběji do bahna samsáry. Pozorněji se podívejte sami na sebe. Nemáte ani barvu, ani chuť. Kdyby vás chtěl někdo někam poslat, nepůjdete. Kdyby vás chtěl zastavit, nezůstanete. Při pohledu na vás není možné vás spatřit a ve snaze vás chytit není možné vás uchopit. Bez znalosti své skutečné podstaty jste se vždy pohybovali v kole neštěstí v oceánu života. Nyní v paláci soustředění a klidu vše prozkoumejte očima kritického vědomí. Buďte tím, co uvidíte, a tím, kdo se dívá. S návratem do svého přirozeného stavu, bez úsilí a rozptýlení, šťastní spočinete v uvolnění.